To je přesně vidět, když ten moderátor je chlap, jo? Když je chlap prostě, tak je to vždycky takhle, tato linie je úplně stejná, no. Jaká se dělal jinak? Ale že jo, že jo. No, protože to už je nová generace, ten už by to takhle... No, no. A druhá věc je, kde jste zažila tuhle linii už? No, tu zažívám pořád, to je mužská linie. No, takhle do pořadu hodně, no. Já to zažívám, tu mužskou linii, to vidíme. Snaží se trošičku ty ženy jako do té domácnosti uklízejí, starají se o ty děti. Jako... Vy to tam pořád máte. Kde? Ve vás to je vidět úplně. Ve mně? No. Ježišmarja, to snad není pravda. No, právě ta vaše generace, ta to má hodně. O ženy jsem svatý František, no, ale... Jenom chcete, aby se o vás starali, to jsem slyšela. Ale já vůbec, o mě se nikdo nestará. No to jasně. No. Vy jste popuzená, kdyby jsme spolu 20 let žili. Ale to snad není pravda. Zeptejte se všech žen kolem mě, řeknete jenom jméno, už slzej radostí. No, tak to si říkáte vy, že to je radost. Ne, říkám. Ale... To je dokázaný. Vy tomu nemůžete věřit, že jsou muži jako já, ale je to tak. Ne, já tomu věřím, já je potkávám, takže vím. No.